Vážený pane premiére, dlouhodobě odmítáte návrh našeho hnutí Svoboda a přímá demokracie SPD na referendum o vystoupení z Evropské unie, kdy bychom rádi nechali demokraticky rozhodnout občany o své budoucnosti ve své zemi. Hrozíte občanům, že pokud vystoupíme z Evropské unie, dostaneme se do sféry vlivu Ruska. A doslova jste minulý týden řekl, že referendum občanům nedovolíte. Prosím vás o zcela jasné konkrétní informace, které vás vedou k tomu, že by tomu tak bylo a v čem vidíte, že by ten vliv byl negativní pro české občany. Máte pocit, že Rusové vyvolali od roku 1990 více válek než Američané, v jejich sféře vlivu jsme dnes? A je podle vás v této souvislosti ruský vliv nebezpečnější než ten americký? Umíte vůbec logicky zdůvodnit, proč by Rusové měli být větším nebezpečím než Američané? A rád bych zdůraznil, že nejsem ani nekritickým fanouškem Ruska, ani obdivovatelem Putina, ale snažím se být vždy nestranný, vyvážený a spravedlivý pohled na dění ve společnosti. Proto se vás ptám na váš názor, co jste měl na mysli vaším vyjádřením, že nedovolíte občanům referendum o vystoupení z Evropské unie, protože bychom se dostali do sféry vlivu Ruska. Nerozumím vaší logice. A ještě dodám další podotázku. Velká Británie by se podle vašeho názoru také dostala vystoupením z Evropské unie do sféry vlivu Ruska? Nebo Švýcarsko, Norsko či Lichtenštejnsko jsou již podle vašeho názoru ve sféře vlivu Ruska, když nejsou v Evropské unii? Je snad i Japonsko, které přímo s Ruskem sousedí, ve sféře vlivu Ruska? Pane premiére, pokud mluvíte o hrozbách pro Českou republiku a válečném nebezpečí ze strany Ruska, dovolte mi, abych vás požádal o číselné srovnání, abych mohl vaše vyjádření lépe uchopit. Máte představu, kolik amerických základen je po celé planetě a kolik z toho je jich ve státech v blízkosti ruských hranic? Víte, pane premiére, o jediné základně, kterou by Rusové měli u amerických hranic? Víte o tom, že by od roku 1990 Rusové destabilizovali nějakou zemi ve sféře takzvaného amerického vlivu nebo na Blízkém východě?